čas 17:83 na Žďárský v Maršovicích, v lavičkách 17:05, 17:16 první místo v Jabloňově, 17:84 první místo v Otíně, další první místo v Řadě, v Netíně 16:59. Roztleskáme to! Košík je v kání, odběhy dobrý, takže tam to valí, tam to šlape, voda je na Holky jsou v laufu, holky jsou v brutálním laufu a nepolevujou.